lásku mi dáváš, lásku ti dávám, milostí tvou tebou se stávám. Všechno mi dáváš, všechno ti dávám, láskou tvou Bohem se stávám. Když mě bereš do svých dlaní, cítím, Bože můj, miluji tě bez ustání, lásko velká. Když tě beru do svých dlaní, cítím, Bože můj, milostí se dech můj tají, lásko velká, při mě stůj. Na každém kroku tvůj život střežím, už stovky roků v tvůj návrat věřím. Čekám, to je mé přání jediné, to je mé přání jediné. Srdce tvé otvírám dodaleka, Bože můj, já návrat věřím a čekám. Vítáme diváky u dalšího natáčení s Tomášem Borlem. Krásný dobrý den. A poděkujeme Kláře za hezkou písničku. Děkujeme, Kláro. Ahoj, kluci. Ahoj, zdravím, Klárko, děkuji taky moc. Tak dneska máme takovou hezkou atmosféru. Ano. Na začátku. Tak o čem to bude? Tak dneska já bych to pojmenoval pohárem života. Protože my jsme minule to naše povídání ukončili tím lidstvím. Jestli si, Martine, pamatuješ, tak jsme se loučili, nebo já jsem se loučil jako mystik, mystik člověk. A já cítím, že obrovskou roli na té duchovní cestě taky je potřeba toho lidství. To je totiž to skutečné mistrovství, o kterém my se vlastně bavíme. Toho je potřeba na té duchovní cestě také dosáhnout. No ona to nemusí být ani duchovní cesta, ono to přeci může být i to lidství. Takže dneska bych chtěl si povídat o tom lidství, o tom člověčenství a o tom niterním životě, protože mi spoustu lidí píše, jak teda tvořit, tak já vám dneska dám takový i možná lehký návod na to tvoření, ale to tvoření bude na vás. A tak si pojďme povídat o tom lidství. No já si myslím, že je velice důležitý v tom běžném životě, protože vlastně, jak jsme si i minule řekli, že Bůh je život, tak vlastně tomu skutečně takhle je. A přistupovat jeden k druhému s otevřeným srdcem, láskou, pokorou a přistupovat sobě tím skutečným lidstvím, tím projevem. Rozumíš, jak to, nebo cítíš, jak to myslím? Já se snažím na to naladit. Když jsme tak posledně se bavili až s nadšením o tom,
jak tady máme všechno pro sebe. Ano, ano, ano. Stačí natáhnout ruku. Ano. A dneska to vlastně jakoby posouváme ještě dál do takového toho životního, ano, ano, běžného. Ano, ano. A jak si to vlastně ten divák má teďko s tom zorientovat? Jestli se má teda obracet vzhůru, aha, a nebo jestli má pokračovat v tom, co už dobře zná z toho svého života. Jak to propojit, tyhle ty dva pohledy, jakože to nejvyšší a pak najednou ten život? Martine, ale to se velice totiž krásně, ono totiž to lidství je vlastně to nejvyšší. Pojďme si říct, proč jsme tady, teď my vlastně neustále se vlastně obracíme nahoru, vlastně k těm andělům, k tomu Bohu, to je úžasný, že jo? Ale my musíme projevovat tu svoji morálnost, tu svoji lásku v tom běžném životě. To nám otevírá vlastně cestu do duchovního rozměru. Dám třeba příklad, že my se máme rádi s Klárkou, i Martina mám rád a mám rád spoustu lidí, tak ono je vlastně taky, to je taková ta, já to nazvu jednoduchá láska, protože my si tu lásku neustále vyměňujeme, takže jsme schopní, ta láska vlastně, když to řeknu, přirozeně cirkuluje. No a teď si představ, že narazíme třeba v tramvaji na nějakého člověka, který bude na nás prostě nepříjemný, třeba bude naštvaný a bude na nás vysílat prostě ty negativní energie, no ale já k němu půjdu s tou láskou. Já mu dám napít z toho poháru svého života a dám mu tu lásku. Že to je důležitý, že my neustále se obracíme nahoru, ale nehledáme ten základ, tu morálnost, ctít toho člověka, jo, ctít jeden druhýho. To znamená, že já jsem i říkal, nebo říkám, že obejmutí jeden druhýho je mnohem silnější než podání ruky. Představ si, když se najednou dva lidi obejmou, tak co mu dávám najevo? Já mu dávám najevo, že ho přijímám do svého srdce. Já mu dávám najevo, že ho přijímám do svého nitra a vlastně plně si s ním vlastně předávám ty energie, jo. No a ono taky důležitý na té cestě toho lidství je objímat i sebe samotného. Je to takový dobrý lék, když třeba ráno vstanete a zrovna nevidíte to zářivé slunce v sobě a třeba není ani na obloze, tak je důležitý se ráno vstát a obejmout se. Ale nejenom fyzicky, ale i mentálně. To znamená, je to obrovsky blahodárný. Jo? Vy najednou vlastně dáváte sám sobě najevo, já se přijímám v tom životě, já přijímám všechno to, co jsem, a to je prostě úžasný. Takže objímejte se od rána do večera, je to blahodárný a víte co, je to blahodárný jeden pro druhého. My jsme na tohleto všechno zapomněli, na to skutečné projevení toho lidství. Já najednou vyjdu na ulici a teď kdybych někoho začal prostě objímat, jestli řekne Ježišmarja, on se zbláznil, ale je to naprosto přirozený. Jo. My pořád se snažíme od sebe oddělovat, vlastně neustále ten systém nám říká, dávejte si pozor na lidi, oni vám můžou ublížit nebo něco. A to je cíl toho systému, neustále to naše lidství oddělovat, ale my ho máme vlastně spojovat. My vlastně, teď v tom je ta obrovská síla, spojení jeden druhýho. To je i ta láska toho jednoho srdce, o kterém jsem mluvil. My tady neustále všichni mluvíme o lásce, no ale každý máme samozřejmě to srdce. Ale musí se stát ta láska jednoho srdce, když my musíme neustále k sobě takhle přistupovat. To je totiž, to je skutečná změna a skutečná transformace, jo. A nemůžeme nějakým způsobem si hrát na duchovní cestu, když nejsme schopní prostě předat skutečné lidství. Protože lidství je Bůh prostě, to je člověčenství, to je něco tak krásného projevit někomu lásku, když to je to nejvyšší, co vůbec může existovat. A láska je skutečně, a tvrdím to a budu to tvrdit pořád, já vybruju k vám s tou láskou, ta láska je to nejvyšší a největší. To otevírá skutečně cestu do duchovního rozměru. Nehledejte pořád nějaký, i když já jsem samozřejmě minule říkal, že je to složitý a je to složitý v tom lidství. Takže nehledejte složitosti, ale je to složitý.
Ty to máš, to mě tak hezky propojený všechno. Mně se líbilo, když jsi řekl, že to nejvyšší je to lidství. No, a minulé? A já nechci říct, že se to nějak jako rozporuje, to ne. Ano, ano. Nicméně je spousta duchovně hledajících lidí, ano, ano, který jako v tom lidském vidí něco svým způsobem na nižší úrovni, něco třeba ne tak božského, jako no, třeba ty anděle, o kterých jsme si povídali no, minule, no, že pro ně je to nesmírně jako přitažlivý ty anděle třeba objevit, vidět, komunikovat, ano, ano, nebo ano, nalézat jakoby to světlo, ty vyšší vibrace, úrovně a tak dál. A jakoby je to přirozeně odvádí ano, od jakoby ano, té lidské úrovně. Ano. A to, co říkáš, asi s tím všichni budou souhlasit, přesto jakoby hledali tu podporu ano, tam, proto tady. Jasně, já ti rozumím. Je to úžasný, ale Martine, víš, ono prosit jakoby ty anděly a toho Boha, aby nám pomohl, pane Bože, s tím lidstvím, no tak to bychom si hlavně měli pomoct my sami. My jsme se pro to lidství sem zrodili. My nemůžeme prosit Boha, aby nás naučil lásce. Nemůžeme prosit Boha proto, aby jsem tě měl rád. My nemůžeme prosit proto, aby byl morální. My tohleto všechno musíme najít v sobě. A když se skutečně, já řeknu, nacítím, jo? Já vám dám teď jednu radu. Zkuste v sobě přetransformovat energie, přemýšlení na nacítění. To znamená, jak vy, ono samozřejmě to bude vibrovat, že to přemýšlení se tam pořád bude snažit. Já neříkám, že je špatný, ale je potřeba s tím umět pracovat. Takže zkuste věci nacítovat. To znamená, když on třeba zavolá kamarád, tak já si řeknu, nebudu přemýšlet, jestli tam půjdu. Já to nacítím. Přijdete do krámu, nacítíte i jogurt. Všechny city, všechno je možný nacítit. Tak jak může všechno napřemýšlet, tak můžeš všechno nacítit. Jenomže tím nacítěním aktivuješ v sobě úplně jiný energie. Ty v sobě aktivuješ ty jemné vibrace. Takže spíš pojďme v životě nacitovat a pojďme aktivovat ty citlivosti a ty jemnosti v sobě. Já to praktikuju denně, někdy se teda přistihnu, že to přemýšlení mi tam skočí, ale proč ne? Já mu dám šanci. Ale cítím, je lepší cítit. No a my jsme se bavili o tom lidství, jak ty jsi říkal, že jako je to nižší, no pane Bože, to je to nejvyšší. To je skutečně to nejvyšší, to je největší projev bytí vůbec této úrovni. Já potom můžu od toho vlastně odvíjet vlastně tu duchovní rovinu. Tam se můžu spojovat s anděly, můžu se spojovat s Bohem, můžu se spojovat s celým duchovním světem, ale pokud, ono totiž ještě, to je úžasný, totiž tvý nitro, Martine, pokud ty budeš člověk nebo to lidství bude prázdný a chudý, tak se napojíš přesně do toho chudýho, tam nahoru. Ono tě to vejš nepustí. Prostě tvý, co vyzařuje tvý nitro, takhle prostě spoustu lidí to má, že pak je napojeno do astrálního světa, i když oni jsou přesvědčeni o tom, že žijou v lásce, ale to je iluze jejich nějaká vytvořená. Takže skutečně to lidství je na pravém místě, protože to tě pak připravuje na to napojení nahoru. Myslíš, že tě anděle přivítají nahoře se špinavým nitrem, když se chováš k lidem jako špatně? No rozhodně nepřivítají. Přivítá tě astrální svět s kýblem uhlí, a prostě dá ti, samozřejmě on ti dá, co chceš, ale jsi schopnej prostě věci navnímat do určitý míry. Proto kladu a apeluju na to lidství, protože to, co ty vyzařuješ, to, co ty nabízíš tomu světu a jeden druhýmu, tak to na tebe čeká i nahoře. Takhle vlastně funguje i ten duchovní svět. Nemůže tam prostě přijít člověk, který na to není připravený. Nebo jak to cítíš teda? No, já jsem to řekl sválně proto, no abych to tuhletu trošku odlehčil, jako jo? Abych to odlehčil, nebo abych to možná na to poukázal, aha, protože ono se to dost často, jako tyhle ty dva směry nacházejí, že někdo jde ten směr a někdo jde ten směr. Ale nemůžu říct, že by jako lidi
nechtěli žít v lásce, nebo nechtěli žít. Naopak, oni se snaží moc, snaží, ale ono to, no. ono to jde stuha a tak jakoby hledají podporu tam, vejš. A ano. ty si tady řek, jak to podpořit, nebo jak to dál rozvinout. Možná... No rozvinout to přirozeně s tím, Martine, o něčem jiném to není. Vlastně každej tu lásku, jak jsem říkal, máme každej v sobě. A je přeci jenom na tobě, nakolik ty seš schopný ji vyvinout. Přeci jakoby není možný prostě, aby samozřejmě nějakým způsobem ty andělé ti pomůžou, ale natolik, nakolik ty otevřeš svý srdce, záleží jenom na tobě. Ty ho můžeš otevřít z minuty na minutu, když budeš chtít. To je když budeš chtít, a když budeš chtít, vynaložíš pro to ano, to, ano, to ano, úsilí. Ano, ano. No a tak jsem taky chtěl říct, že je důležitý na této cestě toho lidství mít tu morálnost, protože ono, když máte krásně čistý nitro, představme si jako sluníčko, který v nás září, tak si představ, že to slunce, který je v tobě, je obrovským zákonem té lásky, protože ta láska je fakt opravdu největším zákonem tohoto světa, celého vesmíru. Vše vibruje v lásce. Jakoby. Jo, prostě to tak je. A všude všechno vibruje. Nakolik záleží, nakolik já jsem schopnej si vzít. Nakolik jsem já schopnej vibrovat v té lásce. Záleží zase jenom na mě. A já jsem chtěl říct, že další věc, to slunce v nás, ta čistá energie nedovolí nějakým způsobem tvýmu negativnímu chování. Představ si, že jsi natolik jako čistý ve mně, že seš schopnej prohlédnout i té i ta bdělo, každou myšlenku, která by se tam rodila a chtěla tvořit nějakou špatnost. Protože ta láska je tou obrovskou silou v tobě, že ona vlastně nedá zrodit už těmhle těm semínkám, no nebudem jim říkat semínkám, mě to budou takový ty semínka taky bolestivý, takový negativní, tak to nitro už tomu nedá zrodit. Jo, proto ta čistota je tak obrovsky důležitá, protože to je to, o čem já mluvím, protože pak přitáhneš i správný anděly, protože to jsou ty nebesa, ty se pojíš do nebes, jo, tím svým světlem, skrze potom to tvý světlo, můžou vlastně i energeticky být sesílány neustále nahoru a dolu vibrace duchovního světa. Jo? Proto to lidství je tak skutečně důležitý. A co si budeme povídat? Ono totiž i to, představ si, jak je nádherný odpustit nikomu. Když to je mnohem tak krásnější než hněv, než zlost, než bolest. Odpustit znamená to, že já jsem schopnej odpouštět. A je mi rovnou taky odpuštěno. To je obrovský projev lásky. Teď mi na jednoho, jeden na druhého dokážeme být naštvaný leta. Leta si to neseme na svých bedrech. Proč? Teď stačí udělat jeden malý krok, odpustit. To jsou takový vlastně základy, asi jsme neřekneme všechny, ale toho bytí, té dokonalosti, že to je opravdu důležitý. Co myslíš, Klárko? No, já s tím nemůžu s tím než souhlasit, takže bych se určitě podepsala pod všechno, co jsi teďko tady řekl. A určitě bych chtěla potvrdit i to, co říkáš. Ona třeba, lidská láska, je nádherná. Ale když člověk zažívá takovou tu univerzální, kdy ví, že do té lásky zahrnuje vlastně to veškerenstvo, zahrnuje tam ty ostatní lidi, zahrnuje tam Boha, tak když bych měla upřímně říct, jestli jsem prožila v životě něco krásnějšího, tak opravdu asi ty nejkrásnější chvíle pramení z toho, když člověk dává tu lásku ostatním a když ji dává i tomu Bohu. No, Boha je potřeba taky milovat, on si to zaslouží. Teď to je něco tak nádherného, teď to je prostě tatínek nás všech. Takže, jak ty jsi řekla, je opravdu ta láska prostě univerzální. A když jsme schopni být vším a ve všem, tak to je to největší. Vlastně ta láska je nadějí lidstva. Pojďme si to natvrdo říct, protože nic jiného nedokáže
rozvibrovat a nasměrovat víc než skutečná láska, než skutečný projev té obrovský, nekonečný, nejmoudřejší, nejkrásnější, největší, nejpokornější, nejsvětlejší, prostě skutečně jenom láska. Opravdu to je důležitý. No a taky se mě ptáte hodně na to tvoření. Tak vlastně to souvisí zase s vámi, protože tvořit, jak jsem říkal v tom úplně tom prvním videu, že si tak tvořím, že jsem schopný někdy něco do týdne vytvořit. Tak teď jsme si řekli, že máme čistý to nitro, že tam nejsou vlastně ty negativní myšlenky, nebo nedávám jim vzniknout, že jo? Protože já jsem bdělej, já jsem pozorovatel, takže já jí hned chytnu, já jí zachytím, řeknu, to nitro je vlastně takovej, představ, jako když máš alarm na baráku a někdo se ti vloupá do domu, tak alarm začne houkat. No a ta láska a ta čistota je vlastně alarm v tobě. Protože jakmile se tam začíná rodit něco špatného, tak ta láska nebo to nitro začne vibrovat, nebo a ty jsi schopný rozeznat, třeba, že ta myšlenka ani nevznikla v tobě, mohla vzniknout vysílaná cíleně od někoho, od systému nebo z astrálního světa, anebo se to prostě rodí z nějakých tvých prostě pohnutek negativní a ty prostě zachytíš a nedáš jí zrodit. Teď to je úžasný, jo. A to tvoření je vlastně o tom, to, co vychází z nitra, o čem já vlastně neustále mluvím, vnitřní projevy, to je skutečný. To se žije prostě hned, to se pojmenovávat nemusí. Tak si představte, to jsou ty cnosti, protože, jak jsem řekl na začátku, neseme několik tisíce prožitků. A teď si představ, že máte plný nitro úžasných semen, které jsou na úrodné půdě. A teď já prostě potřebuji, aby se ty semínka prostě probudily, protože to nitro tě přesně navede. Jak jsem mluvil i o tom štěstí, že budu vibrovat tím niterním, tím skutečným štěstí, tak to štěstí se stává skutečným. Všechno se stává skutečností. To je to silné tvoření. Hojnost se stává hojností. Láska se stává láskou. Pravda se stává pravdou. Jo, je to o tom, že já ti třeba dám tady, Martine, dám vždycky jaké příklad, dneska mluvím na Martina, nebo může odpovědět i Klárka samozřejmě. Já ti třeba dám tady větu a řeknu ti, tak se uč týden, zkus přeprogramovávat své rozumářství. Třeba já jsem šťastný. No tak ty každý ráno staneš a řekneš si třeba 20krát denně. Já jsem šťastný. Samozřejmě pro ty lidi, kteří jsou na začátku té cesty, to má vliv, protože vlastně se přepolovává ta negativní energie na tu pozitivní. Ale v určitý moment by se to mělo zastavit, protože to štěstí musí vyrůst v tobě. Protože jestliže v tobě pak vyroste, to se stává skutečností, protože to je z tebe, to žiješ vevnitř, to je ta skutečnost. Takže to se skutečně nepojmenovává, to se okamžitě žije, protože to žije v tobě. A pak to vibruje v celém tím bytím. Proto skutečně můžete tvořit klidně i do týdne, protože za prvé je tam ten alarm, protože který nedává, teď si představte, kdyby jak všichni říkají, že prostě budeme tvořit tou myšlenku, no tak se tady pozabíjíme, že jo, všichni, protože kolik lidí tam máme ještě, i asi já určitě taky, že jo, nejsem úplně jednička, takže tam občas se taky možná třeba zrodí něco, ale alarm to zachytí, takže nedáme vyrůst nějakým negativním energiím, tak to všechno je důležitý. Takže opravdu můžete tvořit, ale musí to jít z vás. To je podstata celého vlastně bytí. Všechno je v nás. To je opravdu důležitý. Takže to je to niterní tvoření. Už jsi zažil někdy, že jsi dostal do toho nekrásného stavu a pak zase, že jsi o něj přišel? A myslíš, jak to? No, že člověk třeba na sobě pracuje, říká si, jsem šťastný. A teď se dostane, že to má v sobě, že mu to tam krásně září a on se to dostane do toho. Do toho bytí. A pak najednou přijde třeba den, který není úplně takovej a najednou je to pryč. A třeba takových dní je i víc. A ono se to střídá někdy nahoře, někdy dole. No, víš, je to zajímavý, Martine. Já teda
Já nechci, abych tady vypadal jak mimozemšťan, jo, ale mně se tohle neděje. Prostě jako já prostě jako neříkám, že nenastánou nějaký situace v tom životě, který třeba nejsou adekvátní, který se mi zrovna jako třeba určitě nelíbějí, ale víš, co je důležitý? Nestávat se těma situacema, neprožívat je. Prostě ano, něco proběhlo prostě, ale já jí nedám tu energii, já si to nebudu tahat celý den ve svém nitru prostě a přemýšlet na to, co se mi vlastně špatného prostě přihodilo. Prostě pouštím to, byla to nějaká situace a prostě pouštím jí. Ale věřte tomu, kdo prostě to má z toho nitra, tak se prostě takovýhle věci stávat nemusí, nemůžou prostě, protože teď si představ, jaký my jsme úžasným, pane Bože, věku. Teď to je to vůbec nejhezčí, co, že se můžeme teď... Já to teda považuji za zázrak, že se tady můžu s váma potkat, že můžu mluvit tamhle vlastně na spoustu lidí, který miluju, protože je důležitý se milovat. A teď je to úžasný, jeden druhýmu si pomáhat. Pojďme si navzájem všichni pomáhat. Teď není to o tom... prostě chodit kolem sebe jak slepý, jo, prostě je potřeba koukat, co se kolem nás děje a pomáhat si, podat si tu ruku, podat si to obejmutí, toho je třeba, to je skutečnost v tomhletom světě, tohodle musíme dosáhnout, nemůžeme tady pořád neustále vyvíjet, jak bych to řekl, rádoby lásku, rádoby potkání, to potkávání musí se stávat skutečným, srdečným. To všechno musí mít obrovskou hloubku. A tenhle ten věk je věk světla, je věk lásky. Tak pojďme všichni, každý z nás, co nejhlubšího nitra a nejhlubší duše, prostě přivítat to zrození toho nového věku. Přivítejme ho celým svým bytí a celou tou skutečností a pojďme ji naplňovat opravdu každým dnem. Každou minutu, každou vteřinu, jen tak můžeme dosáhnout toho, po čem vlastně všichni toužíme. Ale nesmíme si hrát, musíme to dělat. Chtěl jsem moc, abyste hluboce a co nejhlouběji měli vlastně otevřený to srdce a s tím srdcem a s tou láskou přivítali ten nový rok. Abyste se stali absolutně a co nejabsolutněji, prostě bdělými a s tím otevřeným srdcem si nacítili a prožívali tenhle ten nádherný a úžasný věk. A když bude třeba i ten krásný nový rok a místo třeba skleničky na připití se obejměte, protože to je tak nekonečný pohár života. Teď si představte, že jste úžasný pohár života a ten se plní a začne přetékat. No ale on bude přetékat tou srdcervoucí láskou, on bude přetékat tím člověčenstvím, on bude přetékat tím lidstvím a vy dáte každému z toho poháru napít. To je dokonalý, absolutně dokonalý. A my každej bychom prostě ze svého poháru života měli dát napít každému, kdo nám přijde do cesty. No, tak takhle bych chtěl říct. Tak to je nesmírně inspirativní. Asi by bylo hezký, kdyby vlastně ty Vánoce se tím staly možná i do toho budoucího roku. Máš ty sám nějaký takový plány, co se týče toho budoucího roku? Tak víte, Martine, já mám plány to. Já vím, že bude zvláštní, co teďkon řeknu, ale já si z celý svý skutečnosti a z celého svého bytí a z celého svého srdce přeju a to taky dělám a děkuju za to, že opravdu mě podporujete a dáváte mi obrovskou sílu, protože cítím, že to dělám správně a dělám to i pro vás. Víš, ten můj cíl je prostě takovej, co nejintenzivněji prostě přivítat každýho,
ve svém srdci a co nejintenzivněji a nejrychleji probouzet tu lásku v celém světě. Já to cítím jako svůj obrovský úkol, nevím, až jak to bude nedozírný, nebo co se všechno bude dít, ale to je moje náplň a je velice silná v mým bytí, je velice silná v tom mým poháru a já prostě cítím, že mám ještě stále nalejvat pro každýho z vás, aby se to všechno stalo skutečností. Tak to je můj plán určitě na další roky, aby jsme přeci všichni mohli jenom zářit. A já si myslím, že by to měl být plán nás všech. Vždyť si to přeci všichni přejeme v tom nitru, aby nás měl někdo rád. Všichni potom toužíme. Tak tu tužbu pojďme uskutečňovat. A tak jsem právě cítil, že vás naštívím předvánoční čas. Je ta láska v každém hřeje, i v těch lidech, kteří nemají na ní čas. Kteří si myslí, že láska neexistuje. Takže i těm, aby se všichni zastavili, aby zpomalili to svý kolo a nacítili se na energii lásky a tu v sobě tak silně ukotvili, aby s ní přišli do toho nového roku. To je mý přání. Já sám osobně, víte, ani moc přání nemám, neboť já si myslím, nebo nechci říct myslím, já jsem šťastný. Takže co víc si člověk může přát, než být šťastný? Teď to je ten největší dar. A samozřejmě to zdraví. Takže já si přeju transformaci lidstva tou největší láskou. No, to, co tady Tomáš teď povídal celou dobu, to je velmi silná záležitost. A já si říkám, jestli vlastně to všichni doposlechli do konce, protože možná už se všichni běželi objímat. Ježíš, to bylo tak perfektní. To je úžasný, Klárko, to je důležitý. A co cítíš, Martine, ty? No já myslím, že ty jsi takovým dobrým dokumentem toho, jak se to stává realitou. Stáváš, když ti to tak krásně jde a jde ti to ze srdce. Nejenom, když o tom hovoříš, ale i když se potkáme. Je hezký, že jsi dostal do takového stavu, že ti to drží a nemáš ty pády jako trmelce. Já vím o spoustě lidí, kteří těch pádů jako trmelců mají ještě dost. A určitě bych jim přál to samé, co máš ty. Akorát jenom tak se snažím tady zprostředkovávat to tvý sdělení. To, že to máme v sobě, že to stačí žít, že to chce proto něco málo udělat a že jakmile se to uvnitř vyčistí, tak pak to tam je jako trvalé a je to opravdově. Jenže pořád potkám ještě spoustu lidí, včetně sám sebe, že prostě jakoby ta stabilita není taková, jaká bych si přála, věřím, že ostatní se potýká často s něčím podobným. Ale Martinku, já ti tak řeknu. Víš, jako já si, nebo já cítím, že ani není důležitý zas být úplně dokonalej. Jsme pořád chybující, ale nad těma chybama být nadpřirozeně bdělej a rozpoznat, co ve mně začíná klíčit nebo růst. A nějakým způsobem s tím začít pracovat. Já neříkám, že všichni budeme dokonalí. Ono jednou budeme. Ale důležitý je na sobě pracovat. I to je ten obrovský dar. To chtít něco na sobě udělat. Teď to je to nejdůležitější. Já jsem dneska říkal Klárce, ona je taky úžasná, skládá nádherný písničky a tuhle tu písničku složila pro vás,
i pro mě, pro tento krásný vánoční čas a pro toto video, tak jsme si dneska povídali taky o tom, že je potřeba energie důvěry na té duchovní cestě, viď? Ano. A vlastně já bych chtěla říct i k těm tvým modlitbám a i k té písničce. Nevím, jestli zazní celá, ale pokud byste ji celou slyšeli, tak ona je právě o tom, k čemu mě Tomáš inspiroval těmi svými modlitbami. Ona je o vzájemnosti. Hmm. O vzájemnosti vlastně toho vztahu mezi námi a Bohem. Že to nikdy není vztah jenom jednostranný, ale že to je ano, Bože, vím, že mě miluješ a já tebe taky. Hmm. To jsi řekla velice krásně, já s tebou souhlasím a jsem moc rád, že jsem tě inspirovala, ty inspiruješ mě samozřejmě tím, co v sobě skrýváš, tu živoucí knihu, která se vlastně dneškem krásně probouzí. A já bych si moc přál, aby se probudila tak plně, aby si ty modlitby světa, který tam jsou zatím ještě schovaný, mohly spatřit světlo tohohle světa. A jak jsme říkali s tou energií té důvěry, ona ta důvěra je velice důležitá na této cestě, protože když důvěřuju sám sobě, můžu důvěřovat i Bohu. Víš, protože si představ, že spoustu lidí chodí ke kartářům a ptají se na to, jestli mají změnit práci, na to, jestli ten manžel je dobrý nebo není dobrý, a neustále svou energii důvěry dávají vlastně v šanc tomu kartářovi, třeba, nebo nikomu jinou, místo, aby se obrátili k sobě a hledali odpověď v sobě. To je energie důvěry, že si plně důvěřuju i v tom rozhodnutí, i v tom postoji, kterým já dělám. Samozřejmě pokud je ta věc nebo záležitost tak těžká, že se nemůžu rozhodnout, tak samozřejmě pak volím teda nějakou alternativu, že zvolím někoho, kdo mi pomůže, ale dámy a pánové, lidské bytosti a duše, milované, obracujte se hlavně k sobě, protože tak můžete získat důvěru k sobě. Nedávejte jí v šanc neustále někomu, protože ta důvěra je potřeba na té duchovní cestě. Teď si představte, že k vám přicházejí určitý duchovní energie. No tak to by ještě bylo dobře, ale abyste rozeznali ty takový ty negativní a pozitivní. A teď si představte, že nebudete tam mít vyvinutou tu energii té důvěry. No ono vás to může klidně smíct prostě. Ta důvěra je velice důležitá na této cestě. Nejenom na té cestě duchovní, ale na té cestě životní. Nedávat jí každému, ale tu důvěru pěstovat sobě jako tu další cnost, aby rozkvetla v ten nejkrásnější květ, který může existovat. Ale stejně ta láska je ten nejkrásnější květ. A ty jsi zmínil tu knížku, to jsi myslel ten druhý díl? Jo, já jsem vám chtěl říct, že já jsem tak produktivní, nebo nevymyslit, nebo já bych to řekl, víte, jak já bych to řekl, inspirovaný tím Bohem a tím duchovním životem a ale i běžným životem, že neustále něco tvořím a neustále mě něco inspiruje v mém životě. Každá záležitost třeba. Dneska mě budete třeba inspirovat vy dva, nevím. A takže vlastně on je to opravdu zatím jenom prototyp. Opravdu je to připravený, pracuje se na tom a je to de facto vlastně zhluk mých stránek, které byly psány v napojení, abyste to mohli mít doma, nejenom v internetové podobě, ale abyste to mohli mít doma a krásně si to otevřít a vnímat ty energie, protože to je kniha na celý život. Třeba si ji odnesete i do dalšího života. A pak tam budou další články, které už nezveřejňuju na stránkách a píšu je
do té knihy a budou tam i modlitby a myslím si, nebo cítím, a ta duše se projeví už proto přes tu mysl, takže můžu i myslet, že to je takový to lehký myšlení, to není to těžký rozumářství, ale to je takový to lehký myšlení, takže můžeme i myslet. A takže tam budou i úžasné modlitby a je pro vás, takže pracuje se na ní a bude zhruba v dostání příští rok a ze začátku to bude velice rychlý. Takže je pro vás a nějakým způsobem vymyslím, jak vám dám vědět o tom, že už je na světě. Chtěl by si nějakou ukázku přečíst? Nebo dneska? Ne? Martin, tam je toho taky obrovský množství, že... Tak aspoň pár titulů třeba zmínit? Tak tohle je vyloženě z těch stránek, ale je to ve své podstatě o otvoření. A já se ke každému tématu vlastně budu ještě rozepisovat. Je to o té lásce, je to o tom Bohu, je to o tom životě, je to o těch cnostech, je to o tom tvoření, je to prostě o všem. A takže takhle. A víte, mě ještě napadla jedna úžasná věc, jak jsem inspirovaný. Tak ta láska, jak o ní vlastně neustále mluvím, protože věřte, že to je to největší a nejmocnější. Já jsem propagátor té lásky, abyste to věděli, protože je to něco krásného. Tak já jsem chtěl jenom říct, že láska, která je první vůbec v našem životě, je zrození. Partner nebo rodiče, to je až ta, jakoby ta druhá láska, ale zrození je skutečný projev lásky, se kterou sem přicházíme. To je ta láska, která je první. Ten dar toho života. Dar žít a být v tomto nádherném světě. To je obrovský dar. Takže milujte i svůj život, protože věřte, že jste tady správně a ve správnou dobu a naplňujte svůj příběh a naplňujte svůj věčný pohár, aby přetékal ke každému z nás, aby jsme se všichni spojovali a vznikal tak jeden velký pohár, který se stane nekončícím proudem lásky. Takhle bych to viděl. To je hezký, tak. No, to je nádherný přání. Já vám přeju všechno nejlepší, všechno nejkrásnější do nového roku, abyste opravdu přivítali to zrození toho nového věku a přivítali ho ve svém nitru a ve svém bytí a objímali se a pomáhali jeden druhému. Je čas poznání. A zaspívá tady krásnou, nádhernou písničku Klárka Lepíková, která nás pozne se k Bohu. Yeah.